Aktuality z tuzemské soutěže a prestižních turnajů, hodnocení, recenze a postřehy, zajímavosti ze hry, která patří mezi nejstarší sporty z historií delší než 1,5 tisíciletí a je na programu moderních olympijských her. To je Badminton Reví. Vítejte při jeho sledování. V dnešním díle se ohlédneme za vynikajícím úspěchem našich reprezentantů na Mezinárodním mistrovství České republiky juniorů, které se konalo v polovině listopadu 2014 v Orlové. A samozřejmě vás seznámíme s výsledky extraligy smíšených družstev. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. 5 medailí z 5 disciplín, tak to je výsledek, který si z Mezinárodního mistrovství České republiky juniorů odvezli čeští zástupci. Zlato doslova vydřeli Magdalena Lajdová a Denisa Šikalová ve 4 hře dívek. V průběhu turnaje totiž vybojovali 3 třísetové zápasy a ve finále porazili nasazený ruský pár. Takže z mého pohledu byl nejtěžší zápas proti nasazeným Maďarkám, kde jsme už od začátku se přetahovali o každý balon, ale nakonec jsme zvítězili ve 3. setu 22-20. A zároveň druhý těžký zápas byl proti nasazeným dvojkám ze Slovinska, kde jsme hráli hrozně dlouhý výměny a bylo hrozně těžké zakončit ten balon a nakonec jsme zvítězili ve 3. setu 23-21. A tebe tam zaujalo co? Tak já bych asi zhodnotila náš finálový zápas. Byl to vlastně úplně poslední zápas v hale. Vyhráli jsme jasně na 20 nad nejvyšší nasazenými Ruskami. Myslím, že to byl asi náš nejlepší zápas v kariéře. Dokázali jsme vlastně udržet útok, dokončit útok a vlastně jsme se koncentrovali od začátku až do konce. A vlastně asi je to náš největší úspěch vůbec v kariéře a děkujeme hodně trenérům a všem lidem, co nás podporovali. Který byl takový ten druhý nejlepší? Takže já myslím, že ten druhý nejlepší zápas byl asi před 3 týdny v Estonsku, kdy jsme porazili nasazené jedničky z Estonska a to byl asi náš úplně nejlepší zápas. A nyní se pojďme podívat na naši nejvyšší domácí soutěž smíšených družstev. Překvapením je velký úspěch nováčka extraligové soutěže. Český Krumlov jako jediný doposud neztratil ani bod a srdnatě odolává ataku nejúspěšnějších klubů posledních let. Ve druhém kole jsme navštívili duel posledního mužstva tabulky USK Plzeň, kteří si z města od Jizery odvezli vysokou prohru 1-7. No, to utkání se nám moc nepodařilo, získali jsme jediný bod, což není mnoho. Na druhou stranu Benátky mají velmi silný kádr se zahraničními posilami a dlouhodobě patří mezi špičku v české extralize, takže na druhou stranu jsme takový výsledek, dá se říct, čekali. Jak byste zhodnotil vaše působení v extralize v tomto ročníku? Tak zatím nemáme na kontě žádné vítězství, takže těžko můžeme mluvit o nějaké spokojenosti, ale ještě nás čeká velmi důležité utkání s Kladnem, ve kterém doufáme, že se nám podaří nějaké body získat. Petře, jak byste zhodnotil dnešní utkání? Tak dneska samozřejmě s vítězstvím 7-1 jsme spokojeni. Hráli jsme proti Plzni, která je doposud poslední a byli jsme jasnými papírovými favority a jsem rád, že jsme potvrdili ty papírové předpoklady a celkem v pohodě jsme zvítězili 7-1, i když tam bylo spoustu zajímavých zápasů. A překvapil tě někdo dneska? Překvapil. Ty zápasy byly tak asi, jak jsme čekali. Myslím, že jsme tady ten víkend nebyli úplně ready, hlavně po zdravotní stránce, bylo tam spoustu zranění, ty hráči, ten program je hrozně těžký a bylo vidět, že prostě už ke konci sezóny docházejí síly, nebo ke konci roku docházejí síly, je tam spoustu zranění, takže to po té herní stránce nebylo úplně kvalitní, ale myslím, že jsem rád, že jsme dnes utkání zvítězili. Lukáš, jak se ti dneska hrálo? Popravdě nic moc, byl jsem takový nesvůj, nesoustředěný, ale tak nakonec to nějak jsem to zvládnul se ukočírovat nebo trošku se dostat do hry a dokázal jsem to vyhrát zápas. V deblu jsme sice prohráli na 3 sety, tam to bylo trošičku složitější a v té dvouře to spíš bylo o mě, no, abych se dokázal zpátky soustředit a vyhrát zápas, který bych měl vyhrát. No. Jak bys okomentoval vaši hru včera v Jehnicích? No, tam je trošku ano, tam jsem měl vyhrát své zápasy a mohli jsme z Jehnic jet vítězně. No. Já jsem tam, jako dneska jsem měl problémy celkově ten víkend se soustředěností a dokázal jsem včera vyhrát 2 hru proti Standovi Kohoutkovi a to nás stálo minimálně remízu, možná výhru. No. Jak se připravuješ na závěr roku? Na závěr roku já se vracím zítra do Dánska v pondělí, tam se budu zase připravovat celý týden do
mém tréninkovém centru a příští ten týden později jdu do Itálie na mezinárodní turnaj a potom další týden už se vlastně zase budu vracet na ligu sem. Včerejší utkání v Běhnicích, kde jsme vlastně hráli, se utkal mistr loňský s vícemistrem. Prohráli jsme, myslím, že 5-3, soupeř měl větší touhu po vítězství. V naší straně to nebyl úplně optimální výkon, hlavně především tomu, že spoustu hráčů má drobné zranění a myslím, že jsme nepodali optimální výkon a byly tam zápasy, které jsme mohli a měli jsme vyhrát. Bohužel soupeř prokázal větší dravost, větší vůli po vítězství a po zásluze zvítězil 5-3. Já věřím, že prostě na tu porážku zapomeneme a teďka půjdeme od vítězství k vítězství tak, abychom si zajistili přímou účast v semifinále playoff. Doslova na prahu vánočních svátků se odehrály boje třetího kola extraligových zápasů. S naší reportážní kamerou se nejprve podíváme do Prahy na Zahradní město, kde sídlí Astra Praha. Od svých hostů benáteckého týmu obdrželi slušnou vánoční nadílku. Prohráli 1-7. Dnešní zápas byl hodně jednoznačný, protože jsme hráli s favoritama papírovejma, takže bylo těžké uhrát jakýkoliv set, jakýkoliv bod. Jsme hrozně rádi, že se nám podařilo vyhrát vlastně pánskýho debla druhýho. Kuba s Honzou mají premiéru, tak to jsme hrozně rádi, že prolomili smůlu. A ještě se Honzovi podařilo uhrát set nám v mixu taky a Majda hrála skvělý, hlavně teda první set s Ulitinou, což pro nás bylo hodně takový povzbudivý. A jinak výsledek 7-1 mluví za vše, takže to se těžko hodnotí. Soupeři byli výrazně lepší. Dneska jsme hráli proti Benátkám, což jsou velmi silní soupeři. A snažili jsme se do toho hrát všechno, no, ale jejich kvalita se jednoznačně potvrdila. Takže. A tvoje poslední utkání s Adriánem, jak se ti hrálo? S Adriánem první set, to jsem spíš Adriána tak jako okoukával a tak. Ale Adrián si pro ní se pohlídal, než ho v tom druhém to zvolnil a to se mi hrálo nepodstatně líp, protože jsem mohl líp tvořit hru, takže jsem druhý set vyhrál, ale ve třetím se opět jeho kvality potvrdili a ten třetí set si pohlídal. Zaujal vás někdo a nebo něco během zápasu? Zaujal mě určitě poslední pánský single, což byla Honza s Ziolkem, kdy v prvním setě prohrál, vypadalo to beznadějně a druhý set se mu podařilo zabodovat a byl to úplně jiný badminton a v třetím už zase teda byl bez šance, ale tady ten zlom, že se to dá prostě prohraný zápas otočit, pak teda bohužel otočit i zpátky, tak to určitě pro mě taková dravost, nadějnost, bojovnost je hrozně pozitivní. Petře, jak by si pokomentoval dnešní zápas? Tak myslím, že spokojenost 7-1, to je takový výsledek, který jsme asi tak předpokládali. Do toho zápasu jsme šli jakoby samozřejmě velký favoriti a jsem rád, že jsme ty zápasy potvrdili a zvítězili takhle jednoznačně 7-1. Přišlo mi, že soupeř byl trošičku odezdaný v některých fázích, to z jeho strany bylo hodně odezdaný, ale prostě my jsme šli za vítězstvím co nejvyšším a to jsme splnili, takže spokojenost. Zaujalo tě dneska něco, anebo někdo? Tak ty zápasy asi fakt mě takový průběh, jako je měli mít, nebo jaký jsme předpokládali. Velice dobře hrály holky v deblu, to mě vždy překvapilo. Tam jsem čekal, že to bude trošičku vyrovnanější, ale Denisa Šikalová s Marií Ulitinou hráli prostě výborně, takže to byl takový jakoby zápas, který se mi moc líbil a jinak ostatní byl takový nějaký standard a ten zápas jsme v poklidu dotáhli do toho vysokého vítězství. Petře, jak bys si zhodnotil dnešní zápas? No tak dneska jsme hráli proti Astře a podle výsledku, teda ještě se hraje poslední zápas, ale vypadá to, že i tenhle úspěšně dokončí Adrián, takže nakonec nejspíš vyhrajeme 7-1, takže abych to zhodnotil, průběh úplně superovej asi. Jak bys si zhodnotil svůj zápas? Ty jsi to hrál takovým tréninkovým způsobem, jak se ti hrálo? Nebylo to až moc jednoduchý? No, single tréninkovým, on to dan trošku a i přišlo mě to trošku vypustil. Na začátku i ke konci vlastně celý zápas to vypustil lehce. A jinak mix, tam to bylo vyhrocený, tam to bylo na 3 sety. Trošku chvilku nám trvalo, než jsme se s Denisou sehráli, ale druhý a třetí set proběhl podle našich představ už. Poslední adventní neděli roku 2014 jsme navštívili zápas
středočeského Deltakaru a východočeské Dobrušky. A opět se nadělovalo. Opět 7-1. Sehraný tým od Izery nedal hostům mnoho šancí a sebral jim jejich myšlenky na plánovanou remízu. Ondro, jak se ti hrálo v Benátkách? Jak bys si zhodnotil svoji hru? Tak to jsou dvě rozdílné otázky, protože hrálo se mi tady dobře, v téhle hale hraju vždycky rád, takže v tomto panuje spokojenost u mě, ale jinak tu hru bych hodnotil asi negativně, protože jsme prohráli samozřejmě. Jedinýho mixe jsme vyhráli, jinak se nám nedařilo nic. Původně jsme sněli o remíze, ale od vlastně prvního mixe jsme vyhráli a pak jsme prohráli druhýho debla, což jsme moc nečekali. Doufali jsme, že ho vyhrajeme a povedeme 2-0 a když jsme ho prohráli, tak už to bylo takový prostě z naší strany hlavy dole malinko a už se to s náma vezlo. Bohužel teda. Nakonec 7-1, no, což není pro nás lichotivý výsledek. Nebylo to dobrý, protože prostě od začátku jsme tahali za kratší konec. Začali jsme dobře mixem, ale pak jsme promarnili příležitost v druhém deblu a od té doby jsme vlastně de facto od počátku tahali za kratší konec a celkově nálada v týmu byla špatná, protože prostě jak jsme prohrávali, protože jsme čekali, že budeme vést 2-0, tak se to s náma už vezlo až do konce. Dneska se mi hrálo skvěle tady před domácíma divákama, to mám vždycky něco do sebe a bylo to dobrý. Vyhráli jsme s Petrem Martincem debla a myslím si, že jsme hráli dobře. A jak se chystáš na poslední utkání v Českém Krumlově? Na poslední utkání v Českém Krumlově se budeme chystat asi nějak společně, nicméně trénuji společně v Benátkách nad Jizerou v tréninkové skupině s Petrem Martincem a myslím, že ta příprava nebude jiná před tím utkáním s Krumlovem. Petře, jak jsi spokojený s dnešní hrou? Tak ten výsledek jsme asi takhle očekávali. Soupeř přijel oslabený vlastně slovenského reprezentanta Jaro Vícena, takže byl trošku oslabený v pánské části družstva, ale jako chtěli jsme vyhrát s maximálním možným rozdílem, tak aby jsme si uchovali možnost bojovat o první nebo druhé místo v posledním utkání v Krumlově, což se povedlo, takže spokojenost a myslím, že ta hra dneska byla podstatně lepší než i včera a v tom předcházejícím kole. Jaký jste měli cíle při vstupu do utkání? Ondra Kopřivu říkal, že chtěli udělat remízu, jak jste na tom byli vy? Ne, tak jako my jsme si věřili hodně na vítězství, to myslím, že jsme byli papírový favority. Chtěli jsme vyhrát co nejvíc, samozřejmě 8-0 bylo nejdálnější, ale myslím, že z tohohle pohledu je 7-1 je dobrých. Škoda toho mixa, myslím, že tam šlo to zvládnout líp, tam v tom třetím setu to bylo trošičku takticky nezvládnutý, ale přesto si myslím, že 7-1 je dobrý, Krumlov s nima hrál včera jenom 5-3, takže z tohohle pohledu říkám 7-1 spokojenost. A jak jste připraveni na poslední utkání s Krumlovem? Tak tam se bude bojovat o přímý postup do semifinále playoff, tak věřím, že se na to připravíme. Je to zhruba měsíc ještě a že v Krumlově uspějeme, protože si myslím, že Krumlov, ačkoliv je první, tak samozřejmě hrál jak proti oslabenému Meteoru bez Petra Koukala, tak hrál proti Janicím oslabený od Svalinu, takže ty výsledky si myslím, jsou trošku zkreslený, ale jakoby jsme si vědomi síly Krumlova, ale chceme do toho utkání s čistou hlavou a to utkání zvítězit a postoupit přímo do semifinále playoff. A aby byly naše informace kompletní, pojďte se s námi podívat na průběžné pořadí po třetím kole. Na prvním místě SKB Český Krumlov se ziskem 18 bodů. Druhý Deltakar Benátky nad Jizerou 15 bodů, skóre zápasů 33-15. Na třetím místě Sokol Meteor Praha Radotín 15 bodů s trošku horším skóre než mají Benátky 32-16. Na čtvrtém místě Sokol Veselý Brno Jehnice se 14 body. Pátá Teje Astra ZM Praha 10 bodů. Na šestém a sedmém místě BAC Kladno a TS Sokol Dobruška se stejným shodným počtem 9 bodů, ovšem Kladno má o něco lepší skóre zápasů 20-28 oproti Dobrušce, která má 18-30. A tabulku uzavírá na osmém místě USK Plzeň se 6 body. A na závěr mi dovolte jménem svým a celé redakce pořadu Badminton Reví popřát vše nejlepší do nového roku, hodně štěstí, zdraví, spokojenosti a sportovních úspěchů. Sportu zdar. Aktuality z tuzemské soutěže a prestižních turnajů, hodnocení, recenze a postřehy, zajímavosti ze hry, která patří mezi nejstarší sporty z historií delší než 1,5 tisíciletí a je na programu moderních olympijských her. To je Badminton Reví. Vítejte při jeho sledování.